prázdniny už jsou bohužel pryč. Je pondělí 3. září a začíná nový školní rok. Na základní školu Bratří Čapků dorazilo více než 300 žáků. Pro 30 z nich to byl vůbec první školní den. Těšíš se do školy a na co nejvíc? Těším se a těším se na žíček. Jo, ještě víc. Já se těším tak, že se najdu ta kamarádi ve škole a taky se těším to, že budu psát a číst. Na psaní a na čtení. Asi to jsem na psaní a na čtení a na úkoly. Já se těším na psaní, na kreslení, na čtení a tak. Já se těším na psaní, na počítání a na čtení. Já se těším na psaní a na čtení. Prvňáčci nešli jako jediný do tříd. Čekalo na ně slavnostní přivítání ve školní jídelně. Slavnostní vítání proběhlo již tradičně v naší školní jídelně, kde se sešlo na 30 natěšených prvňáčků se svými nejbližšími rodiči a prarodiči. V úvodu všechny přivítal ředitel naší školy, pan Martin Zakouřil. K novým prvňáčkům promluvil také místostarosta města, pan Pavel Mach, a ředitelka městské knihovny, paní Jana Šimková. Mezi hosty zasedly i paní učitelky z mateřských školek, kterým jsme poděkovali za jejich čas a úsilí, které dětem doposud věnovali. Slavnostní atmosféru zpestřilo hudební vystoupení dvou starších žákyň. Na závěr byly děti rozděleny do dvou tříd, každý obdržel pamětní list a kornout plný sladkostí a potom nic nebránilo odejít společně, ale už bez rodičů do svých tříd. Tím však jejich první školní den zdaleka neskončil. Vzhledem k tomu, že dneska děti ve třídě strávily asi jenom půl hodiny, tak jsme toho společně moc nestihli. Děti se seznámily s prostředím třídy, navzájem jsme se představili, naučili jsme se krátkou básničku na pozdrav, povídali jsme si o tom, co nás ve škole čeká a rozdali jsme si také žákovské knížky. Děti se taky podívali na pomůcky, které na ně čekaly na stolech, a nakonec jsme si zadali první domácí úkol, a to vybarvit omalovánku. Kolem 9:30 se děti přemístily do školní družiny. Ve třídách je v tuto dobu nahradili jejich rodiče. Pro ně si paní učitelky připravili základní informace o prvních dnech ve škole a také ochotně zodpověděli jejich dotazy. Informovanost rodičů a veřejnosti je pro nás klíčovou záležitostí. O dění ve škole se mohou dozvědět ze školního časopisu, reportáží, webových stránek a už druhým rokem i na Facebooku. Rodiče prvňáku mohou využít i třídní weby. A jaké bude letos zaměření prvních tříd? Děti z první A se stanou zahradníčky a děti z první B budou pro změnu detektivové. Doufám, že je náplň prvního roku jejich školní docházky bude bavit. Jím i jejich rodičům přeji, ať to vše zvládnou. Milí prvňáčkové, držím vám pěsti a přeji vám co nejvíce jedniček. Pro televizi JS Veronika Hlavicová.